místo dávných časů, ztracených vzpomínek a cihel. Tak by zůstala zachována budova bývalých městských jatek v Ostravě, bez zásahu architektonické soutěže a úspěšné realizace od architekta Roberta Koniečnyho a jeho týmu. Porotu zaujal osvěžující a vyvážený postoj v debatě o konzervaci, renovaci a obnově. Historické dědictví působí jako hladká vzpomínka a masivní dveře, o které se chcete opřít, vás přivedou do prostor, které píší novou kapitolu dějin budovy. 5 výstavních sálů, kavárna a zázemí galerie je ve své industriální robustnosti samo o sobě výstavou. Veřejný prostor kolem budovy je kulturní verzí pustiny. Pustiny, ve které stejně jako v Ostravě, dnes chcete být.